Na sněhu, který po novém roce konečně napadl, ocení městská policie v Krupce nové vozidlo, které nedávno dostala. Dostali jsme do služby nový služební vozidlo Škoda Yeti, který nahradilo Škoda Roadster po 7 letech, takže pro nás to znamená krok dopředu, protože to nový vozidlo je čtyřkolka, má to nahoru všechny 4 kola, takže pro nás v horském terénu jenom dobře. Městská policie Krupka musí často výjíždět do horských oblastí, směrem ke Komáří výšce, kde jsou zasněžené plochy nebo kluzké vozovky běžným jevem. Proto strážníci vozidlo se záběrem na všechna 4 kola oceňují. Vozí sebou i defibrilátor na obnovu srdeční funkce. Ten rozsah té naší pomoci s tímhle vozidlem, s tou čtyřkolou, je velice rozsáhlý právě v tom horském terénu, protože tam jsou i sjezdové tratě, lanová dráha, takže máme se možnost dostat i do těch špatně dostupných terénů, kde jsme měli dříve problémy s tou dvojkolkou. Krupští strážníci už jedním vozidlem Yeti jezdí, a tak teď mají k dispozici dvě identická a stejně vybavená auta. Nyní už nejsou omezováni terénem a jízdními možnostmi ve zhoršeném počasí.